To muselo se to sesypat. OK, takže jdeme si zkusit Alana Wakea. A já jsem zvědavý teda, jestli to nebude dělat problémy. Já už jsem si tam něco zkusil, já si to dám asi na normál, jo, nebudu to dávat na to nejslabší. Si jenom něco máme odehraného. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Já jsem teda hlavně zvědavý, jestli to bude stíhat koder. S tímhle nastavením, teda co tu mám momentálně, no, pokud by náhodou ne, tak asi budu muset stahovat detaily. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Překlad se pokuste nějak nesoudit, je to překlad pomocí umělé inteligence, takže některé věci si bude potřeba tam jakoby dosadit správně. Tak jo, jako v den zrození. Let's go. No, zatím to jako nevypadá špatně, vypadá, že by to takhle mohlo fungovat s tímhle nastavením. Sice to není úplně na nejvyšší detaily, nicméně ani tak to nevypadá špatně. Hej! Slyším zprava hlasy. No, uvidíme, citlivost myši a podobné věcičky, to asi budu upravovat později. Podle potřeby. Oh. Pičo. To je hned jumpscary. Ale les se mi vůbec nelíbí. Tak jo, sprintovat není špatný nápad. A uložená, OK. Znamená to, že se tady něco přihodí.
Čo, ale atmosféra jako dobré. Kaž. Pelnice. Oni mě střelili? What the fuck? Si děláš prdel, ne? Ty vole, oni jdou za mnou. Ale hovno! Nebylo úniku. Kult stromu. Vyrvali mi srdce. To byl asi prolog. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy?
eaten by... Zástupce už bude tuhý. Počkat, neskončil to na tom. Kapitola 1, návrat. Moment. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Tam dopíšu. Ono mi to vždycky schodí. Nevím teda proč. I should take a look at that map. Podívat na mapu. OK. Klíčová místa, takže MK. Klíčová místa, my jsme tady, pronájem chatek, a to je to místo činu. Verdenická chýše. Takže zpátky asi určitě ne, to je cesta tudy má. Ty vole, ale to je dost velká jako mapa. To nic, uvidíme. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take To a tam rovně, nebo tudy má? Hey, over here. Ale trošku mám, no, nějaké... Počkat, není tam rozmazání pohybu, nebo... Nějaké věcičky, co tam nemají co dělat, kalibrace jasu, rozmazání pohybu, no jasně. Moje zrno taky pryč. No, jasně, textury na ultra asi nepůjdou, nicméně... Hey there. Agent Casey, right? Sheriff No. said you'd be coming by to take over the case. Ty vole, vypadá to divně. Řešení vykreslování. Zkusíme vyvážené. You're half right. Anderson? Ne, to je strašný shit. Tak to nevím, no, vypadá to, že bez streamovacího kompu mi tohle asi nepůjde a tohle mi samozřejmě nehodí na celou obrazovku. To je hodně podobné tomu Outlastu. Zkusíme. SR. Snímkové frekvence při zachytávání Zkusíme takhle. To je ještě horší. Ty kráso, no, tak tohle asi neodehraju to. Synchronizace. Volba kvality je střední, rozlišení textu. Zkusím nechat na středním. Ne, to je Brutus. To je Brutus a když to zmenším na 1080 pixelů. Co tady můžu obrat? Stíny. Taily stínů. Trvání stínů. Pální odrazy. Zkusíme tohle povykynat. Jo. Takhle to vypadá už únosně. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Those damn fists gonna show up, Mulligan. Federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they?
svědci zločinu. What can you tell us about the crime scene? Tell him about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know. No, to je skutečně geniální vysvětlení. Nějací Were there any svědci. witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Okay. Takže jdeme kurou na Before we místo get to the činu. crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. I need to think through the facts of the case. Na scénce můžete přistupovat. Nič. A cože? Skrz případy. The Mind Place. My Ah. version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. A tohle by The se mi, facts are on the board. tohle by se mi spíš hodilo na plejko. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Jediný rozdíl ve vraždách, ale tak já jsem ještě v podstatě ani neujknul tělo a už tady mám to. No. Všechny oběti nahlášené jako nezvěstné v roce 2010. Žádné další rány, nadýmání, polití. Nápěstích. Ty vysová učitelka. Klon na foukle, velká rána na hrudi. Okay. Caseboard je mentální technika, která umožňuje analyzovat stopy a postupovat ve vyšetření. Ale jako není to trošku brzo? Takže no co to? Jo, takže pohybovat. Není, jasně. Pohybku, no. Nyní se můžete volně pohybovat po desce případů nebo odejít stisknutím disky. To sérii vražd, no. A to ani po vrahovi. Tam chybí ještě to poslední. Vrah mohl být toho, že se v roce a hned tování možná vzkaz od A nebo ale no, takže já to nemůžu prostě jenom na tak moment. Pekel došlo k ukarána v hrudníku k srdce.
Cíle, dvojka, tak se podíváme na dvojku. A dostal se na místo. OK. I see you're Takže already vyběhneme z toho ven. Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down. No, zřejmě tu trochy lagy jako asi budou, You're ale putting me in charge. dokud si to neseženu na plejko, You're a better detective than I am. You si crack to cases asi that add the rest of us back. nevychutnáme v plné I kvalitě. don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. No, uvidíme ještě, jak to bude vypadat, když dojde ke střelbě. Gives me a headache. There's too much sky. DK. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. No, you're not getting it. Try explaining it one more time. How much clearer can I make it, Mulligan? Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's Operator. behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Thornton, he's joking. Let's just see this body, shall we? Now, this is the scene of the crime. We found him on the table. Now, he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No time. Tak, my už vidíme, že jsme tíkali my, takže... Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Srdce. Step 1. Body is positioned on the table. Ritualistic. Deska z případy zase. Se umožňuje snáze zobrazit aktivní stopy. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Patřitel byl nalezeno v lese poblíž Bright Falls. Perfektní načasování. Potřebujeme zjistit, jestli to souvisí s vraždami, které jsme přišli vyšetřovat. Vlastně klíčové vrzek na 10 případů zahájí novou linii vyšetřovat. OK. Když je obraz umístěn, zobrazí se výzva k zadání nové lásky. Cože? To nebude teda úplně dokonalej. Kontrol. Jsou cíle, proskoumějte místo činu.
takhle vlezu do těch složek. Moment. Nechám si tuhleto novou, uvidíme, co bude dál. Ještě Ečko, jo, to je mapa. Okay. Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed. The killer left the heart right next to the body. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Dobře. Vstupné stopy. Tak, jdeme zase sem. Takže. Jsou nápovědi. Ani, OK, srdce naleze nepo... Za oběti. Nah. Připnu. Položkou. Lze That's umístit. not right. Tam je. Tak moment. To musím všechno sem. Okay. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Čili otevřené otázky nebo dedukce, jak budete postupovat, vyšetřovat, se odemykat nové otázky. Se aktualizují vaše cíle, OK. Zjistíte více o oběti, zjistíte více o vrahovi. Tak jo. Vražda odpovídá předchozím případům, ale je přerušená. Tentokrát možná najdeme nějaké stopy. No dobrá teda. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Najít stopy. Tak jo. Large amount of blood on the table. The victim died here. Zemřela tady, je to. Asi ano. Multiple people were here. Multiple killers? Jo, to je dost možné. A ještě někde nějaké stopy? Tady. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Všechno. Odtud asi. No a 1, 2. 3 mi chybí. 3 mi chybí. Tady je 1. A ne, tady je 3, tam musím taky. Dvojka. Dvojka, 3. No nic. Jdem se na to juknout. Počkej, oběť. Později na později. Asi nebudou. Není tak. Tady to opravdu zanežádili. Přistihli je příčinu, nebo jen odflákli. Boot prints.
indicating multiple killers. Quite the party. Želedná scéna, zločin. Vážně úmyslný. Těžko říct. Tak, teď tam máme zase cíle. Takže... Aha, to je to samý. Ještě něco. To tady. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. A creepy twig sculpture? Děsivá socha z věty. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Pokynu. OK. Chci se prozhlédnout asi po něčem, s čím to odevřu. Plno piva. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Tady ten znak, co jsme našli na zemi. Úplně všude. No, jabko. OK, přitížení. Budíš vám to varování, kolegové, narušitele. Říká se, že jezero je kaldera něco, co vzniklo při osobky. Padliny, které po sobě zanechal, ale co když je něco jiného, to méně přirozeného a mnohem více člověkem vytvořené záměrně. Říkám, že jezero není vytvořené, ale zamýšlené a má svůj účel. Jezero je ukryt. Klidnou hladinou se skrývá tajná mašina, je připravená k aktivaci stisknutím tlačítka. Lidé s tlačítkem ty jsou v tom velkém domě u jezera a připravují se, já to vím. No, pak kresba vodní linie. Skutečná kaldera je vytvořena ze sopky lávy, druhá kresba. Vodní linie, inženýrská struktura, podivné stroje. Jo. Ale nevím, jestli mě někam dovede. Každopádně já si jdu... Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. I'll be back in a second. Roger. Tam toho by jsem se mohl dostat snad nějak. Moment, já si musím prohlédnout okolí. Tohle je přístupová cesta, toho jsme asi přišli. No dobrá, já to vypadá teďkom, že musím jít na tu tabuli. Na později. Trfa. Konverzace, nové možnosti. Tak moment. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI.
He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Napovědy lze objevit pomocí mluvením s lidmi i zkoumáním okolí, OK. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Co se stalo poté, co ho viděla? Aha, počkej. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. OK. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. OK, takže zase se musíme vrátit. To mi sem nezapadá. Jo, to bude do oběti. Jasně. Takže. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Nožka nalezená poblíž těla, bedinka. Nechaný poblíž, takže to bude asi přimezeno sem k vrahovi, ne? Taky ne. Aha, moment, tady. Tady. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? OK, takže nové otázky. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Když místa myslí ságy, abyste se dostali do hlav podezřelých a obětí. Tak jo. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. OK. Ne. Musím jít do toho.
This mug always cheers me up. Nejhorší máma. Je, že by v tom profilování ještě něco? Ne. Se nedá. Tohle, ale tohle jsem měl. Teď musím jít na desku. Oběť přišla. Dobře, máme tu 2 cíle teďkom. Kontrolujte břeh jezera. Okay. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods Byla alone. vynikající dedukce, čekali na něj, The pravda? killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. Fajn. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Tak jo. Pěkneme to tady. Nic. Nic. Krabice. Se asi nedostanu. Čarodějnická kříže, zde žila čarodějnice z jezera. Teď si spozorej, její duch zde může stále strašit. No dobrá. Asi jo. A hýbe těma okenicema. Počkat, ale teďkom... Jestli tudy má... To se můžu i vrátit, ukaž mapa. Tohle znamená co, že se tam nedá projít? Místo vraždy. Tady jsou 2 čarodějnické chyše. Tohle... Bude nejspíš nějaký kemp. Tak si tam podívám. Tady je pěkný brajgel. Pátek. I dnes řekla, že se její rodina stěhuje pryč, to je na hovno. Ještě jsem mi ani neřekl, že ji mám rád. Jaký to má ještě smysl, říkala, že její rodiče si chtějí práci a dostat se do lepší školy. V velkém městě. Tady. Si fér, kdo chce zůstat pryč fucking Falls. Neděle, tak si mi to řekla, že děkuje, zabij mě, cože. Včera večer jsem se zase ztratil a jsem do velkého domu u jezera, místo abych ho sledovala odsud, jako vždycky, místo toho, abych tak si jela, jako to dělávám vždycky. Pošlo, každopádně se tam dole děje něco divného, jdu zjistit co, zítra se tam vrátím, zlepším cestu do... Epic. OK.
Aha, co tady máme? No nekecej, výstroj. Jakže se dostanu do ty výstroje? Tak asi ne. Až... Pání... tak nevím, no snad mi to tak nějak pomůže. No dobrá, tady to vypadá, že konečná. Is that a Ale, lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. krabička na svačí, no. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. Fragmenty rukopisu. He hates those cheesy crime books. But he really hates the movies. Vím, že se to někdy trochu zvrtne, ale kdyby se z někdy dohlíží Alan. První zmínka o Alanovi. OK. Vylepšení zbraně. Jo, takhle. Držením tlačítka střelby aktivujete režim automatické střelby, tím se výrazně zvýší rychlost střelby. Aha, potřebuju ale 18 fragmentů. Jeden. Další velikost zásobníku, další výstřel do hlavy. Dobře všechno, ale už to mám v tomhle menu. OK, takže potřebuju více těchto fragmentů. Je prohledávat o 106. Bude tam ještě něco? Ne, nebudem. Takže musím totálně šmejdit úplně všude asi. Se už rovnou podívám i na druhou stranu. Jsem tady a pak se vrátím k jezeru. Moment, se dostanu stejně k tomu. Can't go any further. Water's too deep. Příliš hluboká. To máme tady. Další fragmenty. To jsem vzal. Mám se. Je to bylo kontrolem. Co je tohle? Munici do ruční zbraně. Balení baterii, léky proti bolesti. Zvyšuje maximální zdraví. OK. Moment. Ono se vyplatí asi jít všude, ale počkej, teďko mapka, abych si to nestratil. Jsem poblíž toho jezera. Nic, já jdu asi k tomu jezeru. Se trošku pohneme s tím případem. Že tady absolutně netuším, jestli můžu jít zpátky. Dostanu. Já to zkusím ještě zaběhnout sem, jestli ti něco nebude. Počkat, který to je směr vůbec. Teďka chýše, no, to se vracím, ale tady by mohlo něco být. Nic, to budu zase daleko od tohohle. Já si myslím, že nás to tam asi postupně zavede. Jsem přišel opět. Welcome back, Anderson. A prosím tě, furt. See you in a bit. Take your time. Nerozhlédnu se kolem, jdu k tomu jezeru. K tomu jezeru a já si myslím, že nás to stejně povede dál. Je ta druhá, jo. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more.
It is kind of a witch with no heart. A strange echo of Al murder. Potle, není nic žádného, přece. Takže vypráví spousta záhadných příběhů, je to ponurá brána do podsvětí, nebo čak jejíž kotel jezero skutečně bylo. Legenda vypráví, že když náklonnost místního šerifa zůstala bez odezvy, obvinil dotyčnou dámu, že ho čarovala, utopila se, ale z jejího opuštěného kotlíku vyrostl opuštěného. Jo, vyrostl podivný strom pojmenovaný čaroděj Čína Kadibutka. Žena se vrátila, aby pomstila své viníky. Nebyla čarodějnici předtím, teď byla, zabila šerifa a utopila ho v jezeře. Pak mu vyndala srdce a zavřela ho do truhly. Pomocí srdce ho přivolala z jezera, aby se pomstila jejím jménem, alespoň tak praví legenda. To srdce trošku jako začíná dávat smysl. A co je? Jsi tu vytuhnul? Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. There's a piece of paper on the ground. Že? Nemůžu ho vzít, jako, nebo něco? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. No dobrá, já si to teda na to juknout. Dáme to dohromady. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Čekat to ne. Jdeme na profilování. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. No kecej. I must find out what. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Možná. Počkej, to půjde sem nahoru. Ne. Ještě výš. Tak, teď tady.
dočíst. Byť byl jeden z nich, aha, tady to je to, co tam vlastně říkali, a pak to byla ta stránka, kterou našli. Je poslední první krok dolů do svých hlubin. Tajné pravdy, které se chvějí za Prahem. Jední z těchto těchto slov bylo jako poselství, bylo poselstvím. Někdo věděl, že jsou tady, něco dělali, někdo s nimi hrál hru. Je dál pozvání, jak byli lepší. A troufalost to nemožné záhady, která jim byla před že jim to nakonec ublíží. Že tohle je vlastně příběh o těchto dvou. Takže já se musím vrátit na místo činu. Zkontrolovat typka. Budu tak trochu doufat, že nás to potom zavede do ostatních oblastí, které budu moct prohledat. Ne, tak to budu muset čeknout tam od sebe. Tak. Ja. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Počkat, ale... Ha. Tady není ta možnost vůbec. Ty vole. Tady už v podstatě nic nového nemám. Vlastně nějaká v tom profilování. Nic nového. Tak ale tam říkala, že se musím, že něco dali do jeho těla. Kurva, tak to já musím jít jinam. Moment, cože to mám dělat? Zjistěte, co se stalo Slavíkovi, ty vole, tak... Jo... Mapa mi asi teď nějak nepomůže. Co? Takže... Tady, že by? Krabička, ale počkejte tady. Slavíkovi. Ještě něco, jo. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Takhle. Takže pořádně prozkoumat tělo. Let's go. I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Takže do Márnice musí, tady to asi nečeknem. Ne. No dobrá. Každopádně já teďkom prozkoumám zbytek. Jsem ještě tady. Doleva. Teoreticky rovně. A nebo jsem... I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Okay, tady jsem už byl. Jsem nedělal to nic.
Či kameny na sobě. Jsem byl taky. Ale UFOs! Původce. Počkat. To si nemůžu vzít. Další krabička. Haha, pojď sem. Sem krápka moje, další fragmenty. Nice. Jak se ti líbí pletení, hrdino? Nechala jsem ho ušít tebe. Počkej, to si musím zase někam šít. Spíš... Tady? Tak. Počkej, to je prázdné? Tady ne teda. Ne? Okay. To by bylo, kdeže to jsem? Úplně hore, tady jsem byl v čarodějnické. Jsem měl asi dostat sem. Dál. Tady mě to dál nepustilo, tak moment. Musím čeknout ještě jednou. Tak se jako tam nedostanu. Jestli tu nešplhnu? Ne. Tam mapa. Jsem asi už vlastně tam, kde jsem byl. Konverzace, píči. Zpátky. Did you get lost, Anderson? Jo, ztratil jsem se. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Okay, takže šálek kafe. Padalo, jak kdyby otevřela tu bránku prdelí, ty. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff. Jsou to zase nějaké svačinové boxy. S fragmenty. Takže ne.
Moment, typu. Se jdu rozhodně podívat. I'll be back in a second. Roger. A lunchbox again. Jasně, že Who's tady je. leaving these out here? OK, 2 fragmenty. Jsme v tom všichni společně hrdinou. OK. S kterým to bylo? Kontrolem. Ty fragmenty, ty vole, ty jsou někde jinde. No, nevadí. Kontrolovat potom. Počkat, to bylo tady, vylepšení. Případy. 6 fragmentů mám. Mám málo na všechno. Ale na první místečko 6 fragmentů, to ne špatné. Tohle se nedostanu nějak. Si ani nahoru, tak nic. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Vlastně. Tak a teď kudima. Loungebox, ne? I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Zvířata, si dostal k jezeru, aha, to jsou nějaké... Se na tomhle místě opravdu není v pořádku. Máme 3 cesty tady. Že tam ta povede už ven. Ne, tahle. Dej držovku. A oni obě asi vedou. Auto. Asi. Počká, to by... To jako byla jenom taková skákačka a nic tam jako není. Here we are. Moment, Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Se musím I'll podívat look znova. around. See you in a bit. Take your time. Se ani nahoru nedá, no fakt, že ne? Jen taková prolejzačka, ty vole. Welcome back, Anderson. No, tak se I can't vrátíme get teda. that page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway.
I want to walk to the diner, get a feel for the town. Co to je tamhle, ty vole? The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Sběru. Tak, kamže to jdeme sem asi? Máme tu někde nějaké konverzace? A mapa? Asi jo. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hello. Nazdar. Dělal jsi to náhodou nějaké lunch? Pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Horse Turkey. Teda, to je pohled. Kurva, já to musím sehnat do Playku a na tom Playku to vypadalo asi mnohem líp. Bohužel můj kompaněros to nestíhá, tak si přál, ne, tak chce. Tak, kámo, chytil jsi něco už? Dal si tu někde na loungebox. Skákat, ne? Nic, pojď ty troubelo. Přiblížení historická budova. Tato budova byla postavena jako součást jedné z prvních osad šírky oblasti. Ta postavena v roce 1898. Okay. Co by nás zajímalo? Ty pičo, já jsem vyrazil ty dveře, hej. Si ho spali? Hele, na to je lék, kamaráde. Auspolos. Já se tomu pervitý. Si ho spali, tak já se tu... Ale... Take care now. To jako já? Nebo on? Enjoy your day. Moment, teď on chtěl jít někam na kafe. Vyslechněte svědky v bistru. Kámo. Počkej, tohle není to bistro, ne, to je recepce. Takže moment. Kde tu je bistro? Tady to neuvidím. Jsem tady. Jsem. Co je to? Připlížení, ty. To mám jedinou mapu? Není tu někde mapa, že bych ji sebral. Věděl, kde jsem. Welcome back, Anderson. Aha, takže bistro bude asi tohle. Se nedostanu. Just how much coffee have you had today, Charlie? Tady mají to kafe, ne? No, don't care. Man, it is sweaty in these suits, isn't it? Charlene, are you as comfortable as I am? You don't think the amount of hot, caffeinated beverages you've downed has anything to do with it? I don't know what you're talking about. Ah, kafe, what? Oh dear. You. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls.
It's nice to have you here. Máme to na bundách, blbe. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides... Tak jo, kde máme ty svědky? Sure. But it slowed down ever since Calder Lake was fast off. Yes. Missing person. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree. The cult of the tree. Cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Máme něco do zkoumání. Takže profilování. Full stromu, let's go. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Okay. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And boy, what an eventful day here in Bright Falls. By now, we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this darn rain with them? Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So, I reached out to our top meteorologist for a weather update. She never responded, but I have her Uncle Tapio on the line from Watery. Tapio, are you there? Yes. Great. And Tapio, what kind of weather can we expect today? Rain.
That definitely seems to be on the menu. How about over the next week? Also, Ryan. Right. Care to elaborate? Any chance the sun will poke out in time for Deerfest? No. Well, Deerfest is coming, rain or shine. And that parade lineup is looking dandy as ever. Yes, I like this parade because they have one float in the shape of a swan. Long neck and everything. A very large swan. Ah, so you're a fan of swans. No. Okay. To je asi všechno. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing, Timmy. Padá ze zlata. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh, God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Dobře. Právě jsme zjistili, že jsme úplně mimo. Ale zeptám se. So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. Když začne festiák, tak už budeme namydlený. OK. Tak stará věc vydrží jen tolik, že se pořád dokola přehrává jedna a ta sama písnička. Jsem stejný fanoušek, akorát jako další člověk, ale přijďte, cože, tak toto jako... Na profilování asi nebude nic. Jsem dostal nějakou fotečku. Tak. No. Mám asi nic. Rukopis, moment. Musím zase tady to bude. Tady nám to něco hodilo. Do profilu vraha nám to padlo. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. No, že dobrá. Co? I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Okay. Cože?
asi nebude ono. Cíl sekty. Zapadne asi ani jedna fotka. Mohlo by to zapadnout. Případy pozadí hromadí stopy o širších probíhajících tématech. OK. Sem. Taky sem? Asi. No dobrá. Takže dva cíle. Jdi na šerifovou stanici, prozkoumejte Slavíkovo tělo. This is exactly why I hate small towns. Keep it down, Ed. You know how touchy these rural types can be. Dobrá, tady to vypadá, že to teda máme. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. No, taky, že se to tak stalo. Wizard or something. Are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff! Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guest. Vážně, tohle musíme absolvovat. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. OK, máme mapku. Nice. Report, Sheriff. I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. Počkat, teďka. Ready to take my money. Jaká stanice? Tady asi budeme poběhovat. Huh? Speeding happening here, I see. Sir, some patience, please. No to je nějaký mail. Si moc neřekne. A co to tady máme? Tady přechováváte drogy, strážníku? Jak? Jako co teď? Moment. Jdi do vyšetřovny. A ta je jako kde? Hey. Tady asi. Agent? Držte, já zavřu. Co jsem tady? As you know, the investigation is being taken Proč over jsem by the federal agent. baterku Sheriff nastartoval, ty Breaker wants vole. us to cooperate fully. Aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Počkat, mám být vůbec tady? Asi ne. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods.
If only had a tour guide. Also, it's bear season. Oh no, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh, wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Jaakko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskela Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh, you think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at Majestic. Dobrá. Někdy jindy kluci to mají hodně zdlouhavý, ale... So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Nemůžu. Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Aha. They did leave something inside his chest. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Defensive wounds. He put up a fight. OK, tak si to jdeme si to dát dohromady. Time to see what Nightingale's body can tell us. Takže. Doesn't make sense. Tam nesedí. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated. Na to bych vůbec nepřišel, ty piča. Doesn't add up. Ty schopnosti jsou neuvěřitelné. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Chvíli to je asi šumafuk. Počkat, moment. Já se ještě to podívám sem. Televize? Takže? Jo, jsou ty dobrodružné výlety, OK. Tady budeme profilování. A moment, něco tam. Ne, to už jsem měl. Tady mám všechno vyprofilované, OK, takže nic. Stránky rukopisu, nic, prdíme na to, odtud pryč. Jdeme na to.
It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait. Sheriff? What the hell? Šerif se vypažil jako prd ve větru. Tak tady se začínají dít věci teda. Au. Typek si vyrazí na čurbes, ty vole. Takže ty důkazy, co máme, asi můžeme všechny pozahazovat, protože příčina smrti není příčina smrti, protože žádná smrt není. Hit? He's coming. No weapon. The page set to get into the light. Takže počkat. Snažte si zůstat na světle, aby vás nepřátelé neodhalili. OK. Ale já mám taky bateričku, ne? Počkej, ono mi to tady jako cvákne a... He can't see me in the light. Mám nový čas zdraví, pokud pustíte nebo zaútočíte během boje, stane se dočasně nedostupným. My gun's out in the hall. Gotta get it back. OK. Ty vole, takže to jsem si nasral teďkom. Takže tam mám jako zůstat? Tipy pro cyklisty. Ty příklad jako paráda. Dlouho jako načítá. Začat. Ale no tak. Si asi dovožát jídlo. Než se tak uděje. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait. Sheriff? What
hell? Show me the clicker. Didn't see her. Could not see into bright light. Moment. No, jsem to akorát často. Tam je zbraň. K té zbraně se musím dostat. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Cože? Teď jsem byl na světle, ty vole! To si děláte prdel? Páním před útokem. Ale no tak. Jde to nějakým způsobem přeskočit. Pokračovat. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Go! Wow. Vanished. No a teď jsem zvědavý, koho jsem dostřelil. Konec kapitoly, OK, konec kapitoly, konec první epizody. Takže, dámy a páni, takhle to necháme. Já se půjdu najíst a stejně za hodinku a půl musím vyrážet, tak možná tohle asi nechám dohrát. Takže další vysílání bude až kolem 4:30, možná tak v 5 maximálně. Protože mám zase rodičovský povinnosti. Ale musím. Už skoro 2 hodiny, no. Ale pokusím se to sehnat na to playko, protože tohle je prostě na mizerné detaily, jako dá se to, ale uvidím, no. Pokud to neseženu na playko, tak budu samozřejmě pokračovat na PCčku. No, moc brzo, já vím, no. Hele, zatím se mi to líbí, jo, má to nějaký děj a není to prostě něco, co už bychom někde viděli. A jako vůbec já Alana Wakea hraju poprvé. Takže zatím jako dobrý, no, určitě to bude záležitost, která bude popřít DBDčkám a podobným pičovinám. Takže zítra hodíme další epizodku, já se mezi tím uvolám nějaké senioritas, jestli to náhodou někdo nemá.
jsem to mohl zahrát potom na Playku. RTX 2070 asi málo. Hele, já mám 3060 a jako stačí to, ta 3060 na střední nebo vysoké detaily, jak co, kde. No, takže na tohle už spíš tu 40 řadu. Takže 40, jestli mi to tam nepletlo, spíš tu 40, no, bych na tohle bral, OK. He didn't have a heart, but he still got up. Takže tady máme Predicted all of it. malinký nástřel toho, co bude v další epizodce. Takže já se prozatím s vámi loučím od Alana Wakea. Jsou i nějaké výukové programy, ale to se podívám potom. 4080, no. Jako 4080 by to měla úplně v pohodě. Ona ani ta 3060 není špatná, TIčko, co mám. Ale bohužel já, jak mám puštěné vysílání, já už jenom když pustím OBSko, tak mám 12% výkonu v prdeli. Jo, plus do toho ještě začne ten encoder, to kódování toho videa a je v hajzlu už, já nevím, 30% výkonu, takže o to nižší ty detaily musí být. Jo, budou, já si myslím, že budou. Už možná 50ková řada, tak to přemýšlím, že zatím to asi utáhnu takhle, jak to mám a pak už půjdu do ty novější řady. Jo, já si myslím, že se vyplatí počkat. Ono tam ty rozdíly asi nebudou nějak brutální, ale nicméně teď už nekoupit něco novějšího. Procák mám dobrý, takže já vyřeším jenom grafiku a to je to šmitec. Že takovýhle hry mě se spíš vyplatí streamovat z Playka, no, než z kompu. Ale uvidíme, počkáme si. Zatím jsem ještě nečetl nikde, že by měla být nějaká další řada grafických karet, ani AMDčko zatím ještě nic neuvedlo. No, každopádně Alan Wake, to už je pro dnešek šmitec, první epizoda za námi, to se mi líbí, že ty kapitoly mají takový, že je to aspoň na 2 hodinky. Jo, hodinku a půl až 2, což je paráda. Jo, 4090 slevy, no. Celá ta řada by měla jít, ale ta zase nebude o tolik levnější, no. Mně se půjde dolů, ale asi ne moc. No a jak se vrátím, tak kolem 5. spustím zase DBD, kdy už by se mohl konečně dokončit ten rift, takže uvidíme. Každopádně, prozatím se s vámi loučím, mějte se.